Ano, dobrý den, slyšíme se? Ano, slyším vás. Co potřebujete? Telefonu Martin. Martin? Ano? Můžete vašeho Jo, investičního účtu, ne, pane. Ne, tak já bych ho tam chtěl klidně nechat, já to nepotřebuji vybírat. Pojďte na čáru, prosím, pane. Pojďte na čáru. No a vy tam jako co prodáváte? Jestli se můžu zeptat. Pane? No, už se slyšíme? Já vás slyším. No já taky, tak jděte ve volku do boxu. Nebo já nevím, jestli tomu nerozumíte, nebo... Pane, můžete mluvit, vy mi voláte a já tady teďka jsem... Ano? Ne, tak mi to klidně řekněte, já vůbec nerozumím tomu. On to tipl ten... OK.